Ahoj, internete, zdravím vás všechny, co koukáte na YouTube kanál Jamstage. Já jsem Rob a tohleto je malej pedálový zesilovač od Blue Guitar Amp One. Musím říct, že tahle ta malá věc mě strašně zaskočila. Pokud jste nikdy neslyšeli o značce Blue Guitar, tak nejste sami. Pro mě je to taky novinka, je to vlastně nová značka německého kytaristy Tomase Bluga, který je teda fakt výborný, určitě si ho na internetu najdete. No a celá tahle ta krabička, takhle jak to vidíte, ještě tady teda máme jednu 12 reprák menší s průduchama a ještě jednu 1.12 s větší litráží, ale celá tady ta krabička je opravdu funkční, plnohodnotný 100W zesilovač, což je naprosto neuvěřitelný. Další věc, která mě strašně překvapila příjemně, je to, že je to analogový. Jo, tam nejsou žádný simulace nic, má to jakoby transistorový preampy a lampu v konci, takže se tam neděje žádná počítačová magie, je to opravdu plně analogový zvuk. Tenhle ten koncept myslí hlavně na lidi, kteří potřebují být mobilní, kteří potřebují něco malého, lehkého a snadno přenosného. Tahle ta věcička neváží prakticky nic a je to opravdu plnohodnotný zesík, což je fakt nehorázný. No, ale hlavně oproti různým digitálním hračkám je to strašně jednoduchý, protože že jo, fraktály a různý pody jsou dost komplikovaný, musíte se ještě udat v počítači a takhle. Tady nic takového není, kroutíte knoflíkama a máte plně analogový sound. Trošičku blíž podíváme na ty potenciometry. Tady vlevo dole je volume, což je hlasitost čistého kanálu, to je jasný. A potom je tady kanál zkreslený. A ten zkreslený kanál má tři režimy, který ovládám tady tím. A jeden z režimů je teda režim vintage, zní asi takhle. Tohle je vlastně zvuk a la Marshall JTM 45 nebo tak něco. Je to skvělý v tom, že to hrozně pěkně jde za rukou. Je to takový strašně dynamický, a i když prostě stahuju třeba hlasitost. Tak to reaguje stejně jako lampový aparát, což naprosto nechápu, jak ten člověk dokázal, ten co to dělal. Potom je tady režim Classic, což je vlastně britský sound, něco jako JCM 8 kilo nebo 9 kilo, to každý zná. A pak je tady kanál Modern, což je vlastně americký high gain, takže tam můžete dát jak nějaký prostě punchy zvuk až úplnou šílenou pilu. Sválně přidám gain trošku. Takže normální metla. Na ten zkreslený kanál tady potom najdete potenciometr gain a master, takže máte prostě oddělenou hlasitost čistého a zkresleného kanálu, což se vždycky hodí, strašně praktická věc. Potom tady máme třípásmový equalizer, basy, středy, výšky, to si nemusím nějak vysvětlovat, ale opravdu super je to, že ten equalizer je nastavený tak, že i když máte všechno na 12. hodině nebo na 5 z 10, tak to zní dobře. Jo, takže fakt nastavený už to prakticky je, vy si to jenom doladíte podle svojí chuti, případně podle toho, jak zní akustika v místnosti. Za equalizerem potom najdete potenciometr, který určuje, kolik tam máte reverbu. Na tom bych rád zdůraznil hlavně to, že ten reverb je udělaný hrozně blbůzdorně, takže i když ho dáte úplně na 10, tak pořád je přijatelný. Jo? Takhle zní třeba úplně naplno. Takhle zní třeba na půlku. A nebo tam můžete dát jenom decentně třeba. Úplně v pohodě. No a potom tady už máte jenom master volume, což je celková hlasitost výstupu ven, což nemusím snad nějak vysvětlovat. Že
se trošičku mrkneme tady na ty konektory, co najdete ze zhora, tady vlevo nahoře připojujete kytaru, to je jasný. Tady je send a return efektový smyčky, kterou můžete přepínat na sériovou nebo paralelní, plus ještě tady ze spoda máte přepínač na plus 4 nebo minus 10 decibelů, takže ta smyčka je fakt plnohodnotná. Potom tady najdete recording out lomeno sluchátkový výstup, takže se můžete dát buď sluchátka a nastavit si to prostě přímo v uchu, anebo to můžete poslat ven a nahrát si to přímo do počítače, což je výborný, takže teoreticky vůbec nemusíte mít žádný reprobox. Potom tady máte dva výstupy na reproboxy, buď 8-ohmový nebo 16-ohmový. A tady je výstup na externí food switch, který vy si můžete k tomu ještě dokoupit. Ten food switch vypadá takhle. A ten food switch vlastně operuje přes MIDI, připojuje se teda normálním jackem a na tom food switchi vy můžete potom přepínat vlastně všechny ty čtyři kanály, plus tady máte ještě nějaký přidaný funkce jako třeba power soak, takže si můžete stáhnout celkou hlasitost toho aparátu a můžete s tím úplně ideálně cvičit ještě třeba nevím, v pokojíčku. No, ale ještě zpátky k tomuhle, abyste si nemysleli, že tohle to jsou jako všechny ovládací prvky, vy si s tím zvukem můžete hrát ještě mnohem víc, protože tady takhle z boku je ještě řada malinkatých poťáčků, který vám umožňují upravovat charakter těch jednotlivých zvuků, jo. Takže fakt prostě můžete tam jít víc jako do British nebo American Soundu, což je naprosto skvělý. Plus tady teda máte přepínač paralelní sériový efektový smyčky a dokonce je tady i zabudovaný noise gate, který má dva režimy, buď fakt agresivní metalový, který prostě bude zabírat rychle, anebo soft, který opravdu jako pěkně, jemně se řízne a přejde plynule do toho ticha, takže vám nějak nežere signál, což je vždycky důležitý. Ještě by asi bylo dobrý říct taky něco o tom, jak je to zpracovaný. Ta věc je záměrně udělaná, tak by byla co nejlehčí a nejkompaktnější, jo? Takže to není jako celý z kovu, jsou tady vesměs nějaký plasty a tak dále, ale je to udělaný fakt poctivě, vůbec to není, nemám pocit, že by to byla hračka, jo? Je to fakt, i ty switche jsou strašně solidní, takže fakt dobrý kus hardwareu. A je fakt vidět, že Thomas Bluk to udělal hlavně pro kytaristy a myslel na každý detail. Tady vzadu je třeba takovýhle žlábek, který je jednak z důvodu, že můžete to mít na zemi a protáhnout tady kabely, anebo když to dáváte ze zhora na reprobox, tak vám tam nepřekáží takový ten držák, za který se to nosí, takže je to fakt vymazlený do posledního detailu. K tomuhle tomu skvělému zesilovači si můžete pořídit i originální reproboxy. Tady to je 1.12, která má takhle dole porty z toho důvodu, že prostě jak je to menší litráž, tak aby se ten zvuk nehltil a funguje to fakt jako parádně. Jo. I když hrajete prostě na malou bednu, tak z toho mám pocit, jak kdyby hrál na 4.12. Jako. Možná maličko přeháním, ale není to úplně daleko od pravdy. No a potom můžete koupit ještě druhý, je tam taky 1.12, ale má to větší litráž, takže ten objem je prostě opravdu vyšší. Důležité je taky říct, že ty repráky, který jsou v tom, jsou neodymový, takže je to celý lehonký a prostě vezmete si krabičku, vezmete si reprobox do druhé ruky a jdete na koncert. Takže tohle to byl Amp One od Blue Guitars, za mě osobně naprostá pecka, je to úplně něco jiného než složitý multiefekty, zároveň je to lehonký, přenosný. Samozřejmě to nehraje, jako když máte velkou mesu se 4.12 bednou, to ne, ale je to tomu teda sakra blízko a já doporučuji minimálně si to přijít vyzkoušet a vsadím se, že budete příjemně překvapený. Takže já děkuju za pozornost, pod videem dejte like, odebírejte kanál a napište taky nějaký pěkný komentář. My vám taky rádi odpovíme na všechny dotazy a tak dále. Mějte se pěkně. Čus.